Global Games se zúčastnilo 48 týmů z celého světa. Byly dvě online fáze a vždycky byl kat na polovinu, takže na 24 a potom na 16 týmů. A potom teda byla single eliminace od té 16 a tam jsme se dostali přes Čínu a přes Řecko až do offline finále. Já jsem byl strašně šťastný, že jsme vyhráli ten zápas s Čínou, tento posun, a díky tomu jsme se dostali na to finále do Gamesconu, takže kdybych měl vyhnout jeden moment, tak to byli jsme porazili Čínu. Czech Republic are the first team going to the LAN finals. Role v týmu Standa hlavně stavěl balíčky. Při zápasech já s Mikim jsme trackovali handy, hledali lepší playe a nakonec Standa většinou měl finální slovo. A já jsem dával dokupy vlastně úplně všechno ostatní, takže aby se jako deklisty stihli poslat, že všichni prostě budou mít čas, odkud se bude hrát, jak se bude hrát, kdo co potřebuje a tak dále. The bananas are already being eaten as well. Maybe that is the game one right there with the mindset. Já jsem si to užíval extrémně libově. Tam byl velký crowd, že tam fandilo strašně moc lidí, tak jsem si to moc užíval. Tleskali vždycky, když jsme si něco třeba lízli, nebo oni si něco lízli, a byla to bomba. Nejlepší hráč turnaje, tak já teda přemýšlím, jestli by tady někdo řekl jiný jméno než Standa Civka. Přišlo mi, že nejvíce dokázal vylučovat Checkout, protože když byl normální úroveň, jako kdo podával, tak on opravdu šel strašně nahoru. Přispěl k tomu vítězství a moc mi udělal radost. Nejlepší moment byl, když si Slávek neplácnul za Járou, i když Jára chtěl. Asi ten jeden jediný tak by bylo ve finále, kdy jsme samozřejmě to měli tuším 2-2 a Standa hrál Warlockem proti Palaginovi, měl jeden život a celou tu partii dokázal otočit. Takže celá vůbec ta partie a to, že jsme ji vyhrali, tak to byl ten asi jako nejlepší okamžik, který jsme vůbec zažili během celého turnaje. Nejlepší okamžik celého turnaje byl proti Ukrajině ve finále, když jsme vedli 3-2 a já jsem mohl rozhodnout celý turnaj. Hele, celkový prize money, nevím přesně kolik byly, ale my jsme si odnesli každý 15 000 dolarů. To je 60 000 dolarů jako tým. Jak utratím všechny peníze, jsem ještě nepřemýšlel, ale první, co jsem udělal, je, že jsem si koupil novou kameru na stream, protože ta předtím byla hrozná, takže jsem rád, že pak můžu trošku divákům poskytnout trošku lepší obraz. Většinu peněz si asi nechám, některé použiju na cestování na další turnaj. Otázka je, jestli jsem při Delgeně už koupil gauč, tak jsem dostal za poslední dva dny tak asi jako 1000krát, takže ano. Koupil jsem mi krásný gauč z IKEA, že nemám moc peněz, že jo? Je krásný, takže mám splněno. Let's give it up one more time for your winners, Czech Republic. My jsme původně chtěli skončit v top 16 a říkali jsme, že všechno ostatní tak je bonus. Nekoukali jsme tolik dopředu, ale postupovali jsme krůček po krůčku a dotáhli jsme to až do finále. Jsem rád, že jsme prostě mohli takhle do České republiky přinést takhle nějaký dost význačný titul podle mě. Jsem rád, že jsme to dokázali a je skvělý být dnes na světa a je skvělý reprezentovat Českou republiku.